zdravím. V neděli povedu seminář o hlině stretchingu. Ukážeme si tam, protože spousta lidí neví, co to znamená vůbec stretching, takže si ukážeme, jaký jsou rozdíly mezi dynamickým a statickým stretchingem. Ukážeme si v semináři, jak vyplnit prostory mezi cvikama, to znamená, máme rozdílné pauzy a to je jak aktivní, tak pasivní pauza. V další části si ukážeme jednotlivé techniky krav magy, to znamená, rozebereme si základní úderové techniky, to znamená, máme úder, máme kop, jak strečovat jednotlivé části toho těla. Stejně tak to platí i v těch technikách, to znamená, pokud má někdo problémy se v určitý technice někam vohnout, někam pohnout, tak si ukážeme, jak rozvíjet rozsah pohybu toho svalu. A v poslední fázi si ukážeme i posilovací cvičení a následně u toho posilovacího cvičení, jak protáhnout dané partie, aby líp regenerovali, aby posléze byly i silnější, to znamená, že dojde k obecnému zesílení. Jo? Není to jenom o tom, že dám několik kliků a jsem automaticky silnej, je to i o tom, že musím správně regenerovat a správně strečovat. Teprve potom, když mám kompletní rozsah toho pohybu svalů, jsou ty svaly mnohem účinnější a efektivnější. A to si v tu neděli ukážem, tak prosím, doražte, budu se těšit, OK? Díky.